Ruské tanky se stáhly z předměstí Kieva za běloruské hranice. Tanky české naopak na Ukrajinu zamířily. Česko je totiž údajně první zemí na to, která Ukrajině poslala tanky a vozidla bojové pěchoty. Jaké Ukrajinci využijí a jaké boje teď zejména východ země čekají? Otázky pro vojenského analytika Jiřího Vojáčka. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Česká republika poslala na Ukrajinu desítky starších sovětských tanků T72 a bojových vozidel pěchoty. Jak moc velká je to pomoc? Čistě vojensky ta pomoc velká není, protože sama ukrajinská armáda má stovky a možná no, stovky, stovky tanků T64, T80, T72. Ten náš příspěvek, pokud je to těch 40 tanků T72M, o kterých se spekulovalo, spekulovalo, je důležitý zejména symbolicky. Já si myslím, že je, je to zejména politický vzkaz dovnitř Evropské unie, dovnitř NATO, dovnitř mezinárodního společenství. Podívejte se, i tak malá země s malou armádou, s relativně omezeným vojenským rozpočtem, jako je Česká republika, je schopná bojujícím Ukrajincům poslat. De facto jeden celý tankový prapor. Dokážu si představit, že to, co jsme udělali my, bude mít velký dopad. V zemích, jako je Slovensko, Bulharsko, Rumunsko a nebo Polsko, které má tanků T-72 několika různých verzí stovky a ta debata o tom, jestli by se měly posílat na Ukrajinu, se tam vede dlouhodobu intenzivní. Myslím si, že ten český příspěvek Ukrajincům ji může zlomit na jednu nebo na druhou stranu. Mluvil jste především o jakémsi vzkazu, který Česká republika vysílá. Na druhou stranu, co se s takovými vozy dá učinit dobít zpátky město? My máme tendenci, jako veřejnost máme tendenci vnímat tank jako, jako vozidlo, které bojuje proti jiným tankům. Ve skutečnosti tanky proti jiným tankům bojují jen zhruba ve 14-15% případů podle různých studií, a v těch ostatních 85-86% bojují proti pěchotě, dělostřelectvu, proti nějakým improvizovaným obrněným, opevněným postavením, střílí na budovy v případě, že se, že se boje odehrávají v nějakém zastavěném území. To znamená, že v takovémto typu boje, kdy se nestřetnou tanky s tanky, mohou i tyto naše relativně zastaralé typy Ukrajincům významně pomoci. Typická v úvozovkách bitva ukrajinské války je, že se na nějaké venkovské ulici, na ulici nějakého menšího městečka, sejdou jednotky ruské a ukrajinské, náhodou se tam, tak říkají, setkají. Maximálně zjednodušeno je to tak, že na jedné straně ulice jsou, na jednom konci ulice je třeba 150 Rusů, na druhém konci u, u, ulice 150 Ukrajinců a kdo zůstane poslední na nohou, ten vyhrál. E, v takovém případě i e, tanky T-72, těchto starších verzí, nebo dokonce bojová vozidla Pechoty, což jsou vlastně lehce panceřovaná bojová vozidla, mohou... E, takovéto rotě vojáků velmi významně pomoci. E, obrněné vozidlo, byť takto zastaralé, byť vlastně je to vozidlo, které je konstrukčně 50 let staré, může v této typické bitvě ukrajinské války jedné z těch stran opravdu velmi významně pomoci k tomu, aby dobylo, aby dobila tu vesnici, aby dobila v tom městě tu, tu ulici. A ano, odpověď na vaši otázku zjednodušeně řečeno je ano, i těch našich 40 tanků a několik desítek bojových vozidel pechoty je schopno dobít malé město. Neměla ale tato informace zůstat utajená? Je dobře, že se o tom píše ve světových médiích? já dlouho, razím, já dlouho razím přesvědčení, že je to úplně jedno, pokud já nebo vy víme, co je v našich armádních skladech, tak si můžeme být stoprocentně jistí, že to vědí i rusové. Ta, těch míst, kudy mohou proudit zbraně na Ukrajinu, není mnoho. Těžké zbraně se dají převážet buď to, prakticky buď to lodí nebo teoretické letadlem, ale to se v, těch, v těchto případech většinou neděje, nebo na vlaku. To znamená, že rusové mají celkem jednoduchou pozici, je známo, že nad západní Ukrajinou létají desítky jejich dronů. To znamená, oni dobře vědí, co tam posíláme, oni dobře vědí, co máme ve skladech nějaké přes přílišné utajování. V tomto případě si myslím, že. Nemá vůbec žádný smysl na no, se. Ministerstvo řekla... obrany, pardon, omlouvám se, že vám skáču do řeči, mělo ale původně asi jiné plány, protože ministrině Černochová dnes pro seznam zprávy řekla, že se nějaké informace dostaly na veřejnost, to se stalo. Dnes jsme diskutovali o opatřeních, která chceme udělat, na některých transportech plachty byly, zvažovalo se, zda na ně počkat, ale všichni se musí snažit, aby pomoc byla co nejrychlejší a i ty plachty něco stojí. Jak se tedy stane, že se vlastně vůbec tato informace dostane do médií? Je to cílené? střílené, je to pro toho člověka, který to nafotil, je to de facto senzace. Jsme v Čechách a kolem kolem těch vojenských skladů nebo v těch soukromých firmách, které se zabývají prodejem vojenského materiálu, pracují desítky stovky tisíce lidí, to znamená, že pravděpodobnost, že by to někdo z nich nevynesl ven, je relativně velmi nízká. A já opakuji, podle mě to opravdu není problém, prostě to, že se, to, že se informace o tom, že my posíláme nějakých 40 tanků T-72, které jsou technicky ze 70. let na Ukrajinu, to Rusy skutečně nezajímají, zajímají mnohem důležitější věci, to, že nad Polskem nebo nad Pobaltím létají americké průzkumné letouny, to, že na východním Slovensku bude systém Patriot, to, že by Slováci nebo, nebo Bulhaři mohli na Ukrajinu dodávat MiG-29 nebo protiletadlové raketové systémy S-300, to jsou ta skutečná témata, která Rusy zajímají. To, že my tam pošleme pár starých BVPček nebo T-72, to je, to, to je prostě skutečně, ne, nemá proč zajímat. Takže naše tanky jsou plivnutím do moře? Plivnutím do moře určitě nejsou, ale není to zároveň něco, co by změnilo celkovou strategickou situaci na Ukrajině. Jak jsem říkal na začátku, já si myslím, že ten náš příspěvek až do posud, všechno, co o tom vím, je sice. Jako zajímavý, je to jeden z největších příspěvků, ale zároveň nejsou to skutečně zbraně v takových počtech, které by byly schopné ubránit celou Ukrajinu. Jsou to zbraně v počtech, které jsou schopné dobít nebo ubránit jedno městečko, jednu vesničku. Zároveň, jak říkám, jsou to typy, které jsou jako technicky 40-50 let staré, takže, a navíc ty rusové o nich vědí, takže říkám, to, to nadbytečné utajování těchto věcí, já upřímně řečeno nechápu, myslím, že je to zbytečné, je to takový pozůstatek těch, těch, těch klasických prostě postupů utajovat všechno, co jde, já si myslím, že to, že se tahle informace dostala ven, že se dostala do západního tisku, má mnohem větší pozitivní dopad na celou věc, protože je možné, že to zvedne na západě, že, že, to prostě zvedne na západě vlnu solidarity, další vlnu solidarity s Ukrajinou a voliči se svých politiků budou, budou znovu, znovu ptát, když to můžou udělat Češi, proč to nemůžeme udělat my. A pokud by se tohle stalo, tak západ má k dispozici tisíce, tisíce tanků a to by skutečně mohlo, to, až tohle, až to, co by to mohlo rozpoutat politicky, by mohla být ta skutečná pomoc Ukrajině. Jakou další techniku a zbraně může ministerstvo, ať už potají nebo otevřeně, na Ukrajinu dodávat? Pokud je mi známo, když odečtu, když odečtu. Ty, ty zbraně, které jsou skutečně u jednotek, to znamená, které naše vojenské jednotky, mechanizované tankové prapory používají k výcviku, tak bychom měli mít ve skladech zhruba. 160 bojových vozidel, pěchoty typu BVP-1, to jsou ty, které, které už na Ukrajinu šly, a BVP-2, to jsou ty, které naše jednotky také používají. Dále máme zhruba necelých 90 samohybných houfnic daná, to jsou takové ty houfnice na podvozku Tatry 815. Za ně se bude zanedlouho nakupovat náhrada, respektive už je podepsaná smlouva v letošním roce by měly přijít první kusy náhradního francouzského systému César systémy, protiletadlové systémy Strela S-10, podle mých informací jich několik už na Ukrajinu odešlo, dále jsou tady ještě stále ty tanky T-72, ty, které šly na Ukrajinu na těch fotkách, nejsem si zcela jistý, podle různých informací to byly buď to tanky z armádních skladů nebo tanky jedné velké soukromé zbrojařské společnosti, která je tam, která je tam prodává. Nicméně těch máme zhruba ve skladech asi 60, Řekl bych, že to je to hlavní, co bychom tam teď mohli prodávat, možná ještě bitevní vetulníky, ale o mnoho víc už toho nebude. Vy jste na Twitteru napsal, jsem neuvěřitelně šťastný, že se to konečně podařilo. Ani si nedokážete představit, kolik práce nás to poslední měsíc stálo. Co chození, doprošování, přemlouvání na všechny strany, nebýt ministriní Jany Černochové, nikdy by se to nepodařilo. Klobouk dolů. Co vás to tedy stálo? Jaká práce zatím byla? Už vlastně druhý den po zahájení války se dala dohromady taková neformální skupina lidí, která se snažila, lidí z bezpečnostního sektoru, která se snažila přimět naše politiky, přimět armádu, aby velmi zjednodušeně řečeno provětraly sklady a poslali na Ukrajinu všechno, co v současné době nepotřebujeme. Myslím si, že záběry z Buči, kdy tam vidíme ty, ty, ty lidi se svázanýma rukama, postřílené děti, to, že rusové bombardují e, dětské nemocnice, onkologická oddělení dětských nemocnic, prostě nás zavazuje k tomu, abychom pro obranu Ukrajiny něco skutečně udělali. Pokud nemůžeme, nemůžeme udělat to, že máme samopal, e, helmu, vestu a půjdeme na Ukrajinu bojovat sami, tak musíme tlačit e, demokratickou cestou naše politiky k tomu, abych, aby na Ukrajinu poslali to, co my zrovna v současné době nepotřebujeme. My máme tu výhodu, že jako bývala, z mě bývalé varšavské smlouvy máme ve skladech ještě stále eh, relativně dost, jak jsem říkal před chvilkou, munice a zbraní eh, typů starých sovětských, které byly třeba licenčně vyráběné v Československu, ale jsou to typy, které už armáda vyřadila ne, nebo je přesunula do skladů, o kterých se už ví, že už je potřebovat nebude a to ani v případě mobilizace a ten tweet odkazoval na tu skupinu, která se dala dohromady a skrze novináře, skrze politiky se snažila lobovat za to, aby na Ukrajinu šlo těch zbraní, co možná nejvíc. Vy jste zmínil uh, poslední boje na Ukrajině, co, čeho všeho se dopouští ruská armáda. Jak se vlastně vůbec mění strategie ruského boje na Ukrajině? Pokud jde o ty, o, o ty, jednotlivé masakry, které se tam dějí, tak tam to vypadá, že rusové e, začaly e, používat ta, převozná, ta, převozní krematoria, která, která kterými ruská armáda disponuje. To, že jsou, to, že jsou na Ukrajině, e, i tyto typy techniky se vědělo už před válkou, protože byly fotografie už před válkou, že ta remotária tam rusové mají. Teď už zřejmě e, ruské velení, předpokládám, se pokusí jako ne, nerozčilovat mezinárodní společenství tím, že že nechají postřílené civilisty na ulicích. Pokud jde o, ty, e, o tu vojenskou stránku věci, já jsem přesvědčen, že v souladu s tím, co, co běží tiskem, co běží médii, že rusové se skutečně stahují z té severní části Ukrajiny. Zřejmě tam nechají část jednotek, protože podle posledních informací část těch jednotek ze severní Ukrajiny neodešla kompletně na, na ten jeho východ, ale zůstala na území Běloruska. To znamená, podle mého názoru, ve chvíli, kdy se rozhodnou pro tu ofenzívu, o které se teď mluví, tak se stane to, že oni se minimálně části jednotek znovu pokusí jako dostat ke Kijevu, ale to čistě proto, aby, aby jaksi zavázali ukrajinské jednotky, které jsou kolem Kyjeva a o kterých se všeobecně předpokládá, že jsou to ty nejboje schopnější jednotky, které ukrajinská armáda má, aby je zavázaly k bojím kolem Kyjeva. Ve skutečnosti ale cílem většiny těch stažených jednotek bude jeho východ, to znamená dobití míst, jako je Záporoží, jako je Dněpropetrovsk, obě dvě města, která leží na řece Dněpr, udržení Chersonu. Dokážu si představit, že se budou pokoušet i probít dále na západ směrem k Oděse, k Nikolájevu. Nicméně podle mého názoru vznikne jakýsi trojuhelník mezi Charkovem, těmi povstaleckými republikami a právě těmi, těm, tím městem Záporoží nebo o něco málo severněji Dněpropetrovsk a tam vznikne takový velký kotel, který se Vladimír Putin bude snažit udržet v tom kotli se, se těží uhlí, v tom kotli je několik velmi významných i zbrojářských podniků, takže Ukrajinu může připravit o velké zdroje a zároveň může mít velmi silnou kartu při dalších vyjednávání. My tady máme konec konců grafiku, která ukazuje vývoj od začátku války do poloviny března. Co tedy Ukrajince na východě čeká? Bude to opravdu jiný boj oproti tomu, co se třeba dělo na předměstí Kyova?

Ano, ano, já myslím, že to říkáte naprosto správně, že to říkáte úplně přesně. Vlastně dá se předpokládat, že nebo takhle, v posledních zhruba dvou, třech týdnech ten boj vypadá tak, že jsou to dělostřelecké přestřelky, rusové se soustředí na letecké bombardování, v menším na raketové útoky, protože podle všech dostupných zdrojů ty balistické rakety už jim docházejí. Nicméně jsou to, jsou to stále boje spíše na větší vzdálenost a ty skutečné boje na boj může proti mužům že takové ty frontové boje, ty už, ty už z většího ustaly. Je to, z, je to zjevně, protože Rusové na jeho východ Ukrajiny posílají další jednotky a ve chvíli, kdy se pokusí zahájit tu zřejmě poslední ofenzívu nebo tu další velkou ofenzívu, ten plán B, tak se dá očekávat, že ten typ bojů bude podobný, jako byl úplně na začátku války. To znamená, že to budou prostě masivní tankové útoky za podpory dělostřelectva, letectva, bitevních vrtulníků, s, s masou pěchoty. Prostě budou to takové ty, takové ty boje, které vydáme v dokumentárních e, filmech z druhé světové války. E, otázka je, jestli Ukrajina je schopná ještě dát stále dohromady velké jednotky o velkém počtu mužů, které by ten, tento očekávaný příval zastavili. Nepříjemné pro, Ukranci, pro Ukrajince, je a je, je, nutné, že musíme si, to, musíme si to jako západ přiznat, že pokud Vladimír Putin bude chtít minimálně tu východní Ukrajinu dobít, tak on má stále zdroje na to, aby ji dobil. Stále prostě Rusko je velká země, takže může mobilizovat. více o tom, že už na Dálném východě nebo na Sibiři probíhají doplňovací odvody. Ve skladech ruské armády jsou stále stovky a tisíce tanků, kusů dělostřelectva, letounů a tak dále. Pokud to Vlad Vladimír Putin se rozhodne na východní Ukrajinu vrhnout, tak budou mít Ukrajinci hodně práce s tím, aby svou zem ubránili. I to je jeden z důvodů, proč já se svými kolegy se snažíme vlastně od prvního dne bojů e, donutit ne, nebo přinutit nebo přesvědčit naše politiky, že ty zbraně, které u nás leží ve skladech, by měly pomáhat e, udržet územní celistvost a svobodu ukrajinského národa. Vzhledem k tomu, jak o tom mluvíte, myslíte si, že se podaří ruské armádě dobít Donbass do 9. května? Takový povel dostali podle amerických tajných služeb od prezidenta Putina vojáci. A pokud by to tak dopadlo, bude to tedy Vladimir Putin prezentovat jako vítězství, jako něco, na co můžou být pišní? Um. To je velmi správná otázka. 9. květen je velmi, velmi symbolické a velmi důležité datum této války. Je to vlastně z vojenského hlediska nebo z hlediska Historie ruského národa je to vlastně nejdůležitější datum. Je to Den vítězství nad, nad Německem, je to vítězství ve druhé světové válce. Vždycky 9. května národem na městě v Moskvě probíhá velká vojenská přehlídka. Na jejímž začátku má Vladimír Putin už léta rok co rok velmi e, důležitý projev nejenom k vlastnímu národu, ale i k zahraničnímu, k, k mezinárodnímu společenství. Pokud by se Vladimíru Putinovi nepodařilo e, dobít nebo získat aspoň, docílit aspoň některého z těch cílů, které se na začátku přece vzal, tak by opravdu ta přehlídka vyznívala trapně. Já si vůbec nedělám iluzi o tom, že Vladimír Putin určitě jako nalže něco vlastnímu národu, že už teď nebo už prakticky v prvních dnech války už by byl schopen jim nalhat něco, že Dobili jsme to a to, zvítězili jsme, denacifikovali jsme. I když všichni v zahraničí víme, že to není pravda, že ruská armáda se tam prostě utápí v problémech, tak Vladimír Putin, ať už se stane cokoliv, tak sem, sám sebe e, bude muset označit za vítěze, protože jinak by to dle mého názoru politicky nepřežil. Jestli jsou Ukrajinci schopni e, udržet Rusy v těch současných hranicích, tam, kde jsou nyní, to se obávám, že, že nejsou. E, minimum, co rusové podle mého budou schopni dobít, budou schopni dobít, ty budou, dojít, budou schopni dojít na ty hranice těch povstaleckých republik. Tam vlastně, kde je teď fronta, to není vysloveně na těch hranicích těch povstaleckých republik. Část těch kvazi republik stále drží Ukrajinci a tam se obávám, že rusové budou minimálně schopni dojít na ty hranice. Jestli budou schopni dojít dál, třeba obejít Charkov a dojít až k Dněpru, za to už bych ruku do ohně nedal. V každém případě to, co se teď bude dít na Ukrajině, bude velmi důležité sledovat i z toho, jako, jako, jakého se vnitropolitického důvodu, protože už teď je znát, že Vladimír Putin nemá dobré vztahy s vedením civilních spravodajských služeb ruských, nemá dobré vztahy, nebo respektive se velmi výrazně zhoršily vztahy s vedením armády a další neúspěšná velká operace si myslím, že by mohla vést až k jeho politickému pádu. Pane vojáčku, moc vám děkuji za informace. Naschledanou. Děkuji za pozvání, hezký večer.